Takže čus, já jsem Johnny a tohle je speciální video pro vás. Jak jste určitě z názvu poznali, dneska se bude jednat o pack opening, ale nebude to ledajaký pack opening. Budeme otevírat speciální balíčky, budou to balíčky samolepek na Euro 2016. Pokud jste čekali pack opening s Fifi, tak se omlouvám, ale momentálně nejsou ani streamy, jelikož Fifu moc nehraju a jelikož probíhá právě šampionát v Evropě, fotbalový šampionát, tak si myslím, že tohle bude takový asi nejlepší pack opening, co momentálně můžu udělat. Jak můžete vidět, máme tady 10 takových packů. Přesně nevím, kolik je tam samolepek, to zjistíme. Vrhneme se na první balíček, stejně tak jako ve Fifi. Dejme tomu, že to jsou nějaký 15 kápeky, nebo já nevím, třeba 100 kápeky, jsou tam jenom raid hráči. A ty nejlepší, nebo pár karet, který se mi, nebo samolepek, který se mi z toho budou líbit, tak si vystavím někde tady pokoj. Tak, máme tady Mario Götze. Hodně lidí říká, že tenhle hráč mi je podobný, já doufám, že se to zaostří. Tak, Mario Götze, první karta, tak to jsem určitě rád, můj oblíbený hráč. Tuhle kartu si tady určitě někde nechám. James Milner. Takhle, abyste viděli Mario Götze. James Milner, tak tohle hráče nějaké strany musím. Andy King z Walesu, Leonardo Bonucci a Burim Kukeli. OK, první pack docela dobrý, zatím se mi teda z toho líbí hlavně Mario Götze, nicméně zatím to není tak špatný, pak vám ukážu ještě všechny karty najednou. A jdeme na další pack, máme jich 10 a zatím to docela padá, určitě líp než ve Fifě. Druhý pack, tak tady vidím nějakou double kartu. Baines a Lallana. Lallana prej asi momentálně, nebo nejlepší hráč z Anglie, co říkal Boty, zdravím Botyho. Tak, tady máme Haris Seferovic, Admir Mehmedi, tak Mehmediho asi ze Švýcarska všichni známe. Emre Tazdemir, Turek, no ty nás vyřadili, ty moc nemusíme. Éder a Andy Lilla. Tak tenhle pack, co si budeme povídat, nic moc, jdeme dál, klasický FIFA packy prostě. Pokud se vám video bude líbit, určitě nezapomeňte dát like, třeba bychom mohli udělat i druhý díl, protože mě to osobně baví. A zdravím na Slovensko, máme tady Salát. Tak, Salát, Kovačič, Pjaka, Marko Pjaka, no Kovačič, to je dobrý hráč, to mám má, Čiriches, asi nejznámější hráč Rumunska, Johnny Evans, Vertonghen a Fellaini. Tak tady ty dvojkarty jsou hodně zajímavý, já se přiznám, já to album nemám, ale možná si ho koupím, až když to tak vidím. Pokud byste chtěli další díl, nezapomeňte dát like, popřípadně komentář. Jožiš, tak jsem natrhl ty samolepky. To jsem nešíkal. Ne, teď jsem natrhl ty samolepky, jak doufám, že to zrovna není CR7, jako. A Jamie Vardy zrovna. A Boateng, a já je natrhnu, až. Já jsem koště. Hele. Boateng, tyva vidíte, jak jsem to natrh. Ale dobrý, nepoškodilo nám to toho hráče, ale jenom takhle dole tu lištu, takže pohoda. Jerome Boateng, nádherný volej teďkon. Parádní karta, Jamie Vardy, pan střelec, Leicesteru všichni známe. Pintilli, Rui Patricio a Štepanenko. Tak, proč to takhle řadím, ani sám nevím, vy to tam vidíte jako krajově. No, jdeme dál a už doufám, že další karty nenatrhnu, jinak jsou to samolepky. Já nevím, stálo to jeden balíček kolem 18 korun. Tohle na něj bohužel není. Je to Rubin Okotie. Jinak nebudu to stříhat, prostě vám to takhle nechám celý, abyste viděli Drmič. No tak tady ty Maďary radši ani číst nebudu. João Mario, to určitě všichni známe, poměrně jaký slušný hráč. A Tohle jméno si přečtěte sami. Já doufám, že toto, že to dobře vidíte, protože tady ten statik, co tady mám, to je takový. Pozor, Francouz, Paul Pogba. Ano, tak hodně vzácná samolepka, jak můžete vidět. Paul Pogba v detailním záběru, jestli se to zaostří docela, jo. Tak Paul Pogba, to je paráda. Hennessy, brankář Walesu, taky spokojenost. A tady třeba v tady tom, joha, pozor, Ricardo Quaresma schovaný v balíčku, no tak Ricardo nazdar, tak Hennessyho si tady pak tak někde vystavím, Quaresmu,
Quaresmu určitě taky, tak Ricardo. Počkej, ještě vám ho ukážu. Ricardo Quaresma. No já si myslím, že na pána zatím jako karty, neby to takhle někdy padalo ve FIFA, nezlobil bych se. Tak. Tyva, teď se fakt bojím, abych nenatrhával ty karty další, ono to není tak lehký. Co to je tady to, to jsou nějaký ty, hele. No jo, tak tohle tady budu mít tak symbolicky. Jako já říkám, neplánuju to lepit do toho alba, ale někde tady třeba na nástěnku si to nalepím, nebo takhle po skříni, ať mám to nějaký dekorace tady. Tak, tohle určitě taky využiju. Ashley Williams, Ben Davies. Ten Ashley Williams, to je pán Wales, celkově mi přišel strašně sympatický na tomhle šampionátu. Boyce, Berg a Keržakov. Tak, tady mám zatím ty karty, které bych si nějakam chtěl vylepit. Máme tady poslední tři peky. Tak tady to bude takový stokápek, takže to vidím na nějaký special ten drop. Tak, pozor, tady něco už se zatím stříbrní. Tady Florenzi, Verratti, jasně. Tým Francie, určitě taky vylepím. Celkem hezká samolepka. Pantelimon, brankář Rumunska, jasně. Fierinha a Memušaj. Tak Memušaj lepit nebudu, Fierinhu popřemýšlím ještě a Pantelimona taky uvidíme, přeci jenom je to golman. Ale uvidíme, no. Dva peky. Napište vám, která se vám samolepka nejvíc líbila, ale zatím asi myslím, že nejzácnější byla asi ta Pogby. Gianluigi Buffon, tak tohle půjde určitě někam na skříň. Jo, Volko, já si myslím, jo, proč ne? Já bych chtěl ještě Bale moc. Rád, jako vypadá to vzácně tahle karta, ale bohužel hráč teda zrovna, tyjo, chtěl by to Bale nebo Cristiana. No, uvidíme, třeba když se vám tohle video bude líbit, tak uděláme další díl. A co je tady? Adam Lang, to je škoda. Raheem Sterling, Brandt, Nani. Tak aspoň ten Nani, máme Naniho a Quaresmu, tak já si myslím, že pokud byste chtěli další díl, že určitě, teda mám to dám takhle, že by mohl být třeba Cristiano Ronaldo nebo Gareth Bale. Tak, probereme ještě jednou úplně všechny hráče, tady jsem si vystavil asi ty nejlepší, co nám padly. Koukneme na to ještě jednou společně. Jejejejejej. Pokud taky sbíráte tyhle samolepky, určitě napište do komentáře. Máme tady Naniho, Sterlinga, Walcotta, Gianluigiho, tým Francie. Máme tady Ben Davies, já teď nechci kecat, ale myslím, že to je taky stoper Velsu. Doufám, že se nemýlím. Samolepka Euro, určitě taky se mi líbí, Ricardo Quaresma, to dám hned vedle Naniho, Joao, tady máme tři Portugalce, Jamie Vardy, Jerome Boateng, Mario Götze a Paul Pogba, já si myslím, že drop skvělej z těchto samolepek. Pokud byste chtěli další díl, nezapomeňte dát like, pro více videí na kanál můžete, nebo pro informace o videích určitě dejte odběr a sledujte taky Facebook, tam dávám všechny informace. Zítra bych chtěl natočit Euro 2, jelikož se dneska dohrává osmifinále, to je teďko, no bych nekecal, jo, osmifinále Eura, takže vám to potom zhrnu. A třeba ve středu nebo ve čtvrtek by mohl být druhý díl tohoto pack openingu. S těma kartičkama ještě uvidím, co udělám, jak říkám, možná si koupím to album a vlepím si to tam a pak si to tady nechám, je tady celkem dost. V každém případě díky moc za zhlédnutí, doufám, že se vám to líbilo a zase někdy se uvidíme. Díky za pozornost a čus.